Dráha číslo 1, Kristýna Jiránková, Sportklub Plavecký areál Pardubice. Dráha číslo 2, Monika Langerová, Zlínský plavecký klub. Dráha číslo 3, Izabela Zekuciová, Slávia Plzeň. Nejrychlejší kvalifikovanou ženou do finále Open byla Darina Nabočenko, Ústecká akademie plaveckých sportů, poplave na dráze číslo 4. Dráha číslo 5, Bára Matošková, SPK Liberec. Dráha číslo 6, pro domácí závodnici Kristýnu Štemberovou, Slávia Plzeň. Dráha číslo 7, Petra Gebauerová, Ústecká akademie plaveckých sportů. Dráha číslo 8, Marie Skopalová, Plavecký klub Nový Jičín. A dráha číslo 9, Natálie Tužilová, Autoškoda Mladá Boleslav. Nejrychlejší kvalifikovanou ženou do tohoto finále je Darina Nabočenko na dráze číslo 4. Ten kvalifikační čas byl 28.96. Jako jediná žena zaplavala pod 29 vteřin. Vypadá to na krásný souboj. Netroufám si odhadnout. Nakonec Darina Nabočenko 29.01. Bára Matošková 29.03 a Kristýna Štemberová 29.11. Výsledky jsou potvrzeny. To, co vidíte na tabuli, platí. Novou mistrní České republiky je Darina Nabočenko z Ústecké akademie. Dohmátla v čase 29.01, pouhé dvě setiny za ní. Bára Matošková z Liberce 29.03 a Kristýna Štemberová ze Slavie Plzeň získává bronz za čas 29.11. Všechna děvčata v tomto finále pokořila hranici 30 vteřin, no a Boris vám za malou chvíli